protože zvažujeme odtah vozidla do České republiky, který by byl možná pro nás tuhle chvíli výhodnější, nevíme. A dáme vám vidět za chvíli, jak tahle situace se vyřeší, protože sami ještě nevíme, jak tohle dopadne. Tak sledujte video až do konce. Ahoj lidi, vítejte u tohoto našeho nového videa a v dnešním videu se dozvíte, zároveň my se to taky dozvíme, jestli nám Citrona opraví a nebo jestli budeme muset požadovat tak do České republiky, jestli budeme pokračovat na naší cestě. Máme teďka 3:30 odpoledne místního času, servis nám zavírá za hodinu a půl. My doufáme, že se dneska alespoň něco dozvíme, protože už to vlastně řešíme třetí den. Dneska máme před sebou třetí noc v hotelu a furt nevíme nějaký stanovisko, takže uvidíme. Odcházíme po 4 hodinách ze servisu, volali jsme si i s asistenční službou, komunikovali, jak to bude probíhat s kompenzací a tak dále. Ještě máme před sebou na hotel 5 kilometrů. A tady stojí náš Citron. Čeká na opravu. Po cestě ze servisu jsme se stali v krámě a narazili jsme na tohle pivo z Česka. Je chutná pivo český ve Finsku. Skvěle. Takhle vypadá náš pokoj na další dvě noci. Hopardou si nevšímejte. To vymažeme ve Photoshopu. Máme postel. Tady už Roman chilluje na posteli. Tady má pracovní stůl, my jsme stříhali videa. A tady vypadá naše koupelna. No a jak už jsme říkali, tak dneska je sobota. A jediný, co víme, takže 100% ještě do pondělí tady na hotelu zůstaneme a potom se uvidí, co dál. A dneska se nám udělalo venku krásný počasí. Po dlouhé době máme venku sluníčko, teď nám bohužel zpátky 2 dny pršelo, takže my vyrážíme do města. Ty jsou asi připravená? Dej na to pas, chceš jít ven? Tak dej pas. Taky šikouka. Mana, jak chceš jít ven, tak dej pas. Adam. We got one summer, so let's make it count. You make me feel like everything's alright. Let's dance our problems away in the night. Love being right next to you. You'll be on my mind. I'll be dreaming about this till the end of time. We are young, we are free, down for the ride. Might be over tomorrow. Dneska je čtvrtek a jediný, co víme, tak je, že tady budeme minimálně do pondělí. V servisu nám řekli, že to bude trvat oprava minimálně do středy, kdyby jsme to nechávali opravovat. A pojišťovna nám proplácí vlastně 6 nocí a na noc nám vlastně hradí 100 euro pobyt. A tady to už by bylo nad limit. Ale i přes těch 6 dní, které nám hradí pojišťovna, nám navrhli, že kdyby oprava trvala déle, tak nám proplatí i více nocí. Takže řešíme kompenzace s pojišťovnou a dál uvidíme v pondělí. Takhle vypadá naše pohodička na hotelu, když je zrovna venku špatný počasí. Tady se spí. A já stříhám zatím video. Dobré ráno, máme tady dneska pondělí a dneska je den, kdybychom se měli už konečně dozvědět, jak to vypadá v servise, jestli už mají opraveno a nebo jestli ještě budeme čekat další dny. Nevíme teda, jestli jsme vám to říkali už i do videa, ale nám řekli v servise, že je možnost, že by to do pondělí stihli, což je dneska, ale spíš ať počítáme s variantou druhou a to, že by se oprava stihla maximálně do středy. Takže my jdeme teďka zavolat do asistenční služby a jdeme zjistit, jak se tohle pohlo a jak se tahle situace vyvíjí. Řešíme odtah vozidla ve Finsku. Registrační značka, předám to kolegovi, který to zpracovává. Ano, 4. Blok 4. Citroen Jumper nějaký. Ano. Slyšíme se, prosím pěkně, kolega sedí vedle mě, tak on na tom pracuje, on je teď v kontaktu s tím servisem, s tím dodavatelem ve Finsku.
Ano, my potřebujeme vidět kvůli hotelu, jestli náhodou by to nebylo dneska, protože nám dneska končí hotel a máme vlastně tady do 12 hodin to opustit. Rozumím. Předám zprávu kolegové, aby se vám okamžitě, jak to bude možné, ozval. Ano, dobře, dobře. Jak bude vědět. Ano? Dobře, tak jo, díky moc. Děkujeme, mějte se. Naschledanou. Ohledně výtahnu Jumper ve Zlínsku. Ano. Chtěl jsem vás informovat, určitě bude třeba ještě jednu noc předložit to ubytování. Já čekám na vyjadrenie, teda, či to budu mať dřív. Určitě dneska vám dám další info, ako pokračují v oprave a kdy to bude, nejako špecifikovat jak ten čas, ale na dnes si predložte, prosím vás, ještě to ubytování na hotel. Ano, dobře. Domluvali, že se to proplatí. Ano. Pokud mi napíšu, že fajn, bude to, nevím, o 16. tak stále nebudeme chcieť, aby ste tam 7 hodín niekde čakali, takže predĺžiť si tú noc a keby to je dnes opravené, tak dáme vám s predstihom vedieť a dobře. To dneska vystrihlo. Dobře, takže nám teď volali z asistenční služby a říkali, ať si ještě jednu noc zaplatíme, že nám to proplatí, i když tam nadaráme nocí, co vlastně pojišťovna poskytuje. A uvidíme zítra, no, jak to bude s citronem. Dneska za sebou už 7. noc na hotelu, dneska je úterý a my doufáme, že dneska nám už zavolají ze servisu, že citron už je opravený a že se ho budeme moct vyzvednout. Že jsme vám neřekli jednu zásadní informaci a to je ta, že jsme se dohadovali s pojišťovnou, že chceme obtah do České republiky, protože když vlastně do 24 hodin to neopraví, tak máme nárok na toto odtáhnout. Takže jak už říkal Roman, tak my jsme si stáli za tím, že citrona necháme odtáhnout do Česka a jenom jsme čekali na pokyny, který nám dá asistenční služba. Ti teda řekli, že se ještě spojí se servisem. Asistenční služba nám sdělila, že teda zjistí nějaké bližší informace v servise, jestli by se třeba nedalo ještě pohnout s cenou, což to jsme teda moc jakoby nevěřili. No a po nějaký době uběhl čas a volali nám z asistenční služby, což my jsme teda vůbec nečekali. A Roman, řekni, co nám zavolali. Asistenční služby nám volali, že pokud tady zůstaneme díl, protože ta oprava trvá nad rámec nocí, co máme proplací od pojišťovny, takže když tady zůstaneme díl, tak nám proplatí i noci navíc a zaplatí nám i tu opravu. Ještě jsme vám zapomněli sdělit, že cena opravy, kterou nám sdělili v servise, je přes 17 000 korun. Což je informace, kterou jsem vůbec nečekal, že nám zaplatí i tu opravu. Naštěstí volal teda Roman s pánem po telefonu a ten teda jako v pohodě, jakože dva chlapi se domluvili, že to teda v pohodě, že tady přečkáme a že teda když opravu zaplatí a zaplatí nám i hotely, tak nemáme problém tady zůstat. Telefonovat já s tím pánem, tak asi vyskočím z toho auta, proskočím tím telefonem do Česka, obejmu ho a úplně mu řvá, že prostě bomba, že nám prostě zaplatí opravu. Ale Roman zachoval chladnou hlavu, řekl v pohodě a zaplatí nám to. No a my teďka máme už úterý, 7. noc za sebou a čekáme teda, jak tohle dopadne, jestli už teda bude citron opravený. Jdeme volat do asistenční služby. Ohledně citronu Jumper, dneska ráno jsem tam volal do servisu a povedali mi, že ještě nemám náhradné díly. Jo. Je extrémně zpomalený, tak jsem jich tam urkoval telefonicky a e-mailom a takže... Tak ještě bude vstřeho hotový. V tom případě nie je to ještě jako opravené. Teď jsme volali s asistenční službou a ta nám volala, že díl ještě nepřišel, už je úterý a v servise, když jsme tam byli si pro věci, tak nám tvrdili, že do středy to bude hotový, nejpozději, takže uvidíme dál, no jak to bude. Musíme si jít ještě zaplatit další dvě noci tady na pokoji, že už tady budeme asi 10 dní, takže uvidíme, kdy to stihnou. Máme za sebou 9. noc a stále nemáme žádné informace, kdy bude auto opravené. Takže předávám štafetu. Dost nás překvapuje to, že minulý týden ve čtvrtek vlastně přímo nám v servise řekli, že auto bude maximálně ve středu opravený, což se tak nestalo. A poslední informace, kterou máme od asistenční služby, tak ta je z úterka. A to, že stále čekají na náhradní díl, který posílají prý z Helsinek přímo do města Rovaniemi, kde teďka my jsme. Takže ze včera žádnou informaci novou nemáme, stále se čeká na odpověď a vyjádření ze servisu. No a dneska je čtvrtek, jak říkal Roman, 9. noc za náma. A my teda za chvilku budeme volat do asistenční služby, jestli už se to pohlo a jestli už to bude opravený. Jestli nám řeknou, že se to ještě nepohlo, tak si budeme muset zaplatit 10. noc dneska. Jak už jsme zmiňovali na začátku videa, tak hotely si zatím hradíme sami. A jenom pro srovnání, tak teďka vlastně máme 9. noc a kolik nás vyšly hotely zatím?
20 tisíc korun. V přepočtu na naše. A průměrně se tady pohybuje noc, nebo cena za pokoj, máme to i se snídaní od 80 až třeba i klidně do 120-130 eur za noc. Takže my si to hradíme ze svýho a potom doufáme, což máme i slíbený teda od asistenčních služby, že nám to potom zpětně proplatí. Takže my jdeme volat do asistenční služby za chvíli a potom se ozveme, jak se tahle situace vyvíjí. Právě nám přišla SMSka z asistenční služby a v ní nám píšou, že servis musel dle stanoviska finského partnera objednat další díly nutné k opravě a ohledně termínu ukončení oprav bude asistenční služba finského partnera kontaktovat. Takže jakmile se dozvědí nějakou novou informaci, tak nám i hned zavolají. Vítejte u nás v apartmánu. My jsme se přesunuli na naší 10. noc do jiného apartmánu, do vedlejší budovy. Tady máme kuchyň s obývákem. A tady se přesouváme k nám do ložnice, toho bordelu si nevšimejte. A tady máme koupelnu. Tak, já jsem mám čerým dárotem jumper ve Finsku. Hovořil jsem s svými kolegy, tam došlo k tomu, že ten servis nějak špatně objednal díly, takže ty správné by měly dojít během dneška. Máme se s těmi finskými kolegy spojit mezi 14. a 15. hodinou a snad nám budou schopni nějaké přibližné datum té opravy. Takže jsme se teď dozvěděli po asi půlhodinovém rozhovoru s asistenční službou, že servis objednal jiný díl, takže ho musí vrátit a objednat ten správný. Což jako vůbec nechápeme, jak může autorizovaný servis se takhle splíct, jako nechápu to. Takže původně, jak nám tvrdili, že tam našli další poruchu, že zapotřebí další oprava, tak to nebyla pravda, ale jak říkal Román, objednali pouze špatný díl, takže my teďka budeme čekat, až se nám zhruba za 3 nebo 4 hodiny ozve asistenční služba a řekne nám teda závěrečný den, kdy už bude oprava hotová. No už tady jsme 10 nocí jako a čekáme, už to mělo být včera, předevčírem opravený a řekli nám, že nám jde nějaký nový informace a stále nic, dneska nám končí už 10. noc na hotelu a nevíme, jestli se tam máme prodloužit, jo, už je to prostě dlouhý. Máme za sebou 10. noc a rozhodli jsme se, že tady možná zůstaneme bydlet, protože stále čekáme a možná si tady najdeme byt. A možná si děláme finský občanství. Už nám nezbývá nic jiného, než si z toho dělat srandu, protože jsme vám vlastně včera nenatáčeli, ale poslední informace ze včera máme, že v servise čekají na náhradní díl a hned jak dorazí, takže se vrhnou do opravy citronku. No a dneska jsme volali zase do asistenční služby, stále se neví bližší informace, prý na tom pracují. Jakmile se něco dozvědí, tak nám dají hned vědět. No a z toho vyplývá, že my dneska máme před sebou 11. noc na hotelu. Tak jo, právě nám volali z asistenční služby a přidali nám informaci, že citron už je opravený a že si ho máme vyzvednout v servise, takže my po 10 dnech opouštíme hotel a vyrážíme směr servis, takže se ozveme, až budeme na místě. Dorazili jsme do servisu Citroën a jdeme si vyzvednout klíčky. První startování po 10 dnech. No a naše první kilometry, kam máme namířeno po 10 dnech, jsou do obchodu, doplnit si zásoby jídla, pití a doplnit si vodu, takže vyrážíme, ještě jdeme natankovat. Ještě vám chceme ukázat, co se na Citroenu rozbilo, co se tam vyměňovalo. Měnila se řemenice s klínovým řemenem,
který byl tady takhle trošku vykouslej. Z tohoto videa je to všecko a jsme rádi, jak to dopadlo, že se to nakonec vyřešilo, opravilo a že můžeme pokračovat naší cestě. Pokud jste ještě neodebíráte náš kanál, tak určitě dole pod videem klikněte na tlačítko odběru a my se už na vás těšíme u příštího videa, který už bude konečně z cesty. Tak se mějte a u příštího videa. Čau.